Naším dnešním hostem je Přemek Kočí, učitel, hudebník, sbormistr a skladatel, který složil přes 200 písní a skladeb především pro děti, protože právě s dětským sborem a vůbec s muzikou pro děti je jeho život spjatý. Takže těch 200 písní, to jsem se dočetla tady k programu Mezochory, máš to spočítané? Spočítané to nemám, já si myslím, že jich je méně. I když, nevím, no, možná ano. A pamatuješ si, jakou jsi složil jako první? Pro děti? Pro děti. No, to už, to bylo, já nevím, kdy. To už je hodně dávno. Počítám, myslím, že jedna z těch prvních, nebo prvních, která se třeba do teďka ještě používá, je Naschledanou zvířátka. To je jako ještě pořád se zpívá. Jak se vlastně k tomu přišel, že je potřeba skládat písničky pro děti? Bylo to proto, že jsi to vlastně potřeboval pro svoji práci? No, částečně, ale já jako jsem psal, nebo začal jsem psát písničky, já nevím, asi v 11 letech. A tak prostě to tak psal jsem pro kapelu a nakonec, jak jsem se stal učitel a začal jsem mít, já nevím, nějaký hudební kroužek, tak jsem potřeboval k nějakou písničku a napadlo mě to něco, že by se dalo použít. Pochází z hudební rodiny? Maminka je, nebo teda byla učitelka hudební výchovy, hrála na klavír, hraje do dneška, je 95 roku a působila právě na Habrmance, v základní umělecké škole, takže rozhodně ano. Tatínek ten byl takový přírodní muzikant, hrál na kytaru docela slušně, ale nějak se s tím necpal dopředu a zpíval je dobře, vím. Jsme jezdili autem a oni zpívali dvojhlasně, tak to bylo hezky. Takže jsi vlastně k tomuhle přirozeně přišel a jako malý kluk chodil jsi někam do sboru? Ne, já bych řekl, že nic takového mě ani nenapadlo. Sice jsem hrál, teda chodil jsem do zušky na přednačelo, pak jsem hrál na klavír, všecko marně v podstatě. Pak jsem začal chodit do kurzu na kytaru, ale sbor mě nikdy nepřitahoval a řekl bych, že kdybych se náhodou nedostal do Hradce Králové na školu s rozšířeným hudebním vyučováním, tak bych se ke sboru vůbec nedostal. Takže do sboru se nakonec musel? Spadlo to na mě a byla to pro mě, řekl bych, taková příjemná výzva. To sborové zpívání, to je vlastně trochu životní styl, který se podle mě vymyká jakémukoliv jinému muzicírování. Takže co pro tebe to sborové zpívání, jak pro pedagoga sbormistra, tak nebo i pro člověka, který aktivně zpíval, znamená? Zvuk dětského sboru, teda vůbec jako dětí, když je kultivovaný, tak je něco úžasného. Prostě ono to trvá, než se u dětí vypěstuje nějaký tón, aby to prostě znělo, aby to bylo lehké, uvolněné. A stačí když při rozespívání, že jo, když napřed přijde dechové cvičení a já nevím, rozmluvení a takové, a pak oni mě udělají první tón a ten tón je opravdu pěkný, to je něco úžasného. Jak vlastně to dlouho trvá, než takový ten první tón zazní? To záleží na hrozně okolnostech, protože sbor je složen z mnoha individuí, které se musí nějak naladit na společnou vlnu. A někdy se to sejde tak, že prostě to jde prakticky samospádem, no a někdy člověk musí mít trpělivost a ono to po malých kousičkách nabývá, až to teda nakonec se dostane zase k té nějaké metě. Ono se vlastně dá i lecos zkazit u těch dětí, takže na co se člověk musí dávat pozor? No, nejhorší je nechat děti zpívat úplně podle toho, jak slyší kolem sebe. Protože dneska ta záplava muziky kolem je naprosto zahlcující opravdu a
zpěv populární je úplně něco jiného než zpívání sborové. A jestliže děti od malinka rostou třeba na muzice kabátu a hudbě sorkových kapelách a podobně, tak jejich náhled do toho nebo prostě představa zpěvu je úplně jinačí, než jaká je potřeba, dejme tomu, ve sborovém zpěvu. Tím nechci říct si, protože já hraju rok od svých, já nevím, 14 asi let nebo 13, že jsem proti tomu. Ale vím, že dětské hlasivky prostě potřebují trochu něco jiného. A takže první, co je důležité, aby děti začaly zpívat velmi lehce. Aby začaly zpívat opravdu jenom bez jakékoliv forze, bez jakéhokoliv tlačení a podobně, aby prostě, jako když dýchají, aby začaly zpívat. A je v tom rozdíl třeba dneska a třeba před 30 lety právě kvůli tomu, že dneska se na ty děti valí nejrůznější muzika, nejrůznější žánrů ze všech stran? Tak rozdíl je ve všem. To není jenom ve zpěvu, ale rozhodně v tomhle ten rozdíl je dost značný. Už jenom v tom, že děti dneska neznají lidovou muziku nebo lidové písně. Zatímco před těmi 30 lety to brali jako celkem běžnou součást, jednak vůbec jako zpívání ve škole prostě se učili, řekl bych, prakticky jenom lidové písně, anebo teda potom před těmi 40 lety, dejme tomu, ještě nějaké uměle budovatelské a podobně, pionýrské a tak, ale dneska už děti lidovou píseň vůbec neznají. Což je vidět třeba při zápisu, když mají zaspívat nějakou píseň a oni neznají. Neznají a poznají Skákal pes, Prší, prší jen celé, maximálně jo, Kočka leze dírou, ale víc už ne. Takže dneska už se doma nespívá? Prakticky ne. To je docela zajímavé. Já si teda pamatuju, že u nás doma se zpívalo, ještě před natáčením jsme si povídali o zpívání v autě, tak třeba právě my, když jsme jeli někam daleko, tak se celou cestu zpíval už jenom proto, aby nám nebylo špatně jako dětem. A ty si vlastně říkal, že tvoji rodiče zpívali i dvojhlasy v autě. Ano. No a byli už pak, když jsme byli starší, jak jsme se k ním připojovali více hlasně, takže my jsme fakt jako zpívali a hráli, takže co bývalo hezké třeba, to jsem zase potom já zažíval se svojí rodinou, že jsme na Vánoce prostě muzicírovali. Pojďme se vrátit ještě na začátek, když jsi se teda stal součástí sboru a začal si zpívat, kdy se to překlopilo, že jsi se stal sbormistrem? No já jsem jako jediný sbor, kde jsem zpíval, to bylo na pedagogické fakultě. A tam byla dobrá parta, takže přes ten repertoár, který jsme tehdy zpívali, tak to bylo docela zajímavé zážitky. No a pak opravdu jsem se stal sbormistrem, až když jsem přišel tady do Hradce, to bylo v roce 89. To bylo na základní školu Habermanovo? Na základní školu Habermanovo. Která měla, nebo stále ještě má teda rozšířenou hudební výchovu? Nemá. Bohužel to už všechno padlo. Jsme teď naprosto běžná škola s jednou hodinou hudební výchovy a se sborem jako zájmovým kroužkem, nebo zájmovými kroužky. A jak to bylo na začátku, když to vlastně startovala tahle ta rozšířená hudební výchova? Původní ideál, který vymyslel pan profesor Daniel z Olomouce, tak byl ten, že 2 hodiny hudební nauky se přesunuly do základní školy, takže děti získali, měli v tu chvíli 3 hodiny hudební výchovy a měli k tomu hodinu sboru a byli současně žáky hudební školy. Takže tento model fungoval dost dlouho, na některých místech naší republiky možná ještě funguje do teďka a rozhodně přináší nějaké výsledky, řekl bych, velmi, velmi pěkné, protože hudba by měla být součástí prostě vzdělávání žáků nebo dětí. A ve kterých letech to tak nejlépe fungovalo? No jasně, že po revoluci, kdy byla opravdu euforická doba a kdy jsme všichni bez jakéhokoliv naléhání se snažili učit konečně opravdu podle svých schopností.
Kolik jste tenkrát tady měl sborů? No, tak tehdy já jsem měl v podstatě jeden sbor, ale před několika lety jsem měl na naší škole jsem měl tři sbory, kde jsem měl sbor malí muzikanti, což byla třetí, čtvrtá třída, sbor páťáků a pak jsem měl sbor na druhém stupni. A pak jsem ještě měl jeden sboreček na Miladě Horákové. Takže to byl docela slušný zápřah. Jako zápřah. Když člověk dělá něco rád, tak to tak nějak nebere. V rámci teď celostátní přehlídky středoškolských sborů Mezochory, tak ti některé sbory přichystali k tvým 70. překvapení, že přijeli a zaspívali právě ty tvé dětské písničky. Z některých, ale už jsou i dneska docela hity. Tak děkuji za to. Pochopitelně jsem velmi vděčen za to, že se to dětem líbí, že to rádi zpívají. Jak je těžké napsat takový vtipný, nápaditý text? Já nevím. Je to samo? Ne, nejde to samo. To možná dřív šlo samo, ale poslední zpěvníky už nevznikají. První zpěvníky vznikaly tak, že jsem psal vyloženě pro sbor. Takže byly mezi nimi poměrně delší pauzy, než se nashromáždily písničky. No a poslední zpěvníky, několik jich už víceméně nějaký popud. Že buď mě něco napadne, třeba nějaká písnička, říkám si, chtělo by to ještě něco k tomu, něco dalšího. A nějakým způsobem prostě to ze mě vyleze. Takže nějaký nápad, třeba nějaký vojverší? Většinou je první text. Jo? Že díky tomu, že tedy jsem textařem, autorem textu a současně teda muziky, takže si vyhovuju, že jo. Takže buď upravím text nebo melodii a obvykle začíná to nějakým textovým nápadem. Takže ta témata jsou široká. Slyšeli jsme teďka na koncertě jazykolamy, zpívá se o běžných věcech, které se nám dějí doma, zpívá se o zvířatech, všechno možné. Takže z čeho tak čerpáš tu inspiraci? No tak inspirace vysychá neustále a okruh věcí, které by se daly použít nebo které mi napadají, se zužuje. Takže dost dlouho to byla především sama zvířata. Takže mé první zpěvníky, tak tam to je jedno zvíře vedle druhého. No a pak začaly k tomu přibývat další témata. No. Takže jeden zpěvník je o těle, takže z toho se hodně často zpívá pupínek. Nebo v době covidu, tedy, tak se mi povedlo napsat o zelenině. Jsem psal o zelenině, že to jsou zdravé písničky. Tam mě jednou zaúkovala Inka z Mladé Boleslavy, jestli bych nemohl něco napsat o moři. No a nakonec toho vznikl taky zpěvník Mořské písničky. No. Jaká je vlastně současná sborová komunita? Protože já jsem zaslechla, že vždycky, když se třeba setkává klub sbormistrů nebo když se setkáváte z branže, že jsi docela dobrým tmelícím prvkem, protože vždycky vytáhneš tu kytaru a nakonec večer všechny rozespíváš. No, já si myslím, že to bývalo. To už taky není pravda. Jednak už jezdím výrazně méně už na ty letní týdenní kurzy už jako většinou nejezdím, protože buď mi do toho něco přijde, anebo se mi docela obyčejně nechce. Ale jako sešlo se nás, bývaly to opravdu party, které držely velmi u sebe a velmi neradi jsme se loučili. No. Takže ty jsi říkal, že ještě máš vlastně rockovou kapelu. Tak co je taková muzika tvého srdce? No tak ta rocková muzika tam mě asi tak drží nejvíc.
A já jsem, já nevím, asi 15 let jsem nehrál. A v 15 letech mě oslovil kamarád, jestli bych znal, že potřebuju kytaristu, jestli bych teda nešel. Tak jsem byl velmi rád a uvědomil jsem se, jak mi to scházelo. No. Jinak jako rád mám velmi renesanční polyfonie, vokální. To je, řekl bych, to, když se potřebuju sklidnit a nějak odpočinout, tak tohle to poslouchám. Protože, no a jinak tady rád muziku provozuji, především. A máš radši zkoušky nebo koncerty? Protože jsem zjistila, že muzikanti se docela v tomhle tom jako neschodují, že někdo kolikrát řekne, že na ty zkoušky chodí radši, než když pak má hrát před lidmi. Já myslím, že se to nedá oddělit od sebe, pochopitelně. To jo. A jako říkat, že zkoušet lepší, když zkouším lepší, tak proč to dělám? Musí mít nějaký cíl přece. No a ten koncert je cílem a když se opravdu povede koncert, tak to je něco úžasného. Tak je to krásná jako zpětná vazba vlastně hnedka ano. Na tom místě, že to funguje. A na tom koncertě, možná i když je člověk trošku introvert, tak přece jenom se v něm objeví jako trochu té extrovertní povahy. No, já jako, když jsem na jevišti, tak jsem někdo jiný. než v běžném životě, asi tak. Takže z toho mohla vidět na tom koncertě, jo, kde teda jsem schopen udělat všelijaké vylomeniny. A i když jsi pedagogem, tak jsi někdo jiný, protože vlastně jako pedagog je tahoun. Tak pochopitelně každý máme spoustu rolí, že, v životě. Tak já si myslím, že to je jedna z rolí. A jako být učitelem je tak trošku mým koníčkem. Mě to těší a mě to baví a já se bavím tím. Co na děti dneska tak nejvíce funguje? Tak já si myslím, že děti, co dneska spíš potřebují, a to děti potřebují jako jasné mantinely, jasný řád, jasná pravidla, od kterých by se nemělo ustoupit. A jasně, že výjimky potvrzují pravidlo, ale tohle, protože dneska v mnohých případech děti mají bezbřehou svobodu. A to už není svoboda, to už je anarchie. A takže ty děti nejsou schopny se přizpůsobit někomu druhému a vyžadují jenom teda jako berou to jako jasnou věc, že oni jsou tam ti hlavní a ti nejdůležitější, kteří jsou stále obdivováni a stále teda nějak adorováni. A není to tak, jako že ty mantinely je pak nakonec sklidní? Zcela určitě, protože dítě potřebuje mít určitou jistotu. A ta pravidla a ty mantinely je jistota. Prostě vědí, že když půjdu dál, tak to bude špatně. A jestliže nemají nastavené mantinely, jestliže nemají nastavená pravidla z rodiny, tak jsou v podstatě neukotvení a jsou z toho nešťastné ty děti. Oni potřebují mít jasnou jistotu, tohle je táta, tohle je máma. A jasně, že každý jsme jinačí, ale to, že oni vědí, že přijdou do školy, je tam Přemek a je pořád stejný, tak je, řekl bych, pro ně taková jistota a docela je to těžší. Ale dokážeš se někdy rozčílit? To já se dokážu velmi rozčílit. Zase učitelství to je napůl divadlo, co si budem líčit. Takže já musím předvést opravdu rozčíleného učitele. Aby bylo jasno, že tudy cesta nevede. Tak on i hodně sbor je o disciplíně. V některých sborech je to hodně přísné, někde je to volnější. Tak jak to funguje u tebe? To platí i ve vyučování a ve všem, co není dovoleno nebo co není zakázáno, je dovoleno. Ale co má opravdu ty mantinely, tak přesto nejede vlak. A zejména ve sboru, jestliže to je činnost, kterou ty děti konají rády, nebo měly by to konat rády, tak to dodržují, aniž bych je k tomu nějak zvlášť nutil.
Naopak jako zejména u těch menších je to těžší, že už dostojí teda těm pravidlům a že opravdu v tom dovedou fungovat a jsou v tom dobří. A snaží se třeba ty starší vychovávat ty mladší a jít jim nějak příkladem a vlastně ukazovat jim přirozeně ta pravidla? Já myslím, že to vyplývá vůbec prostě z toho provozu sboru, jo. Že jednak teda zase potřeba, a to platí zase ve všem, první je pochvala. První je pochvala. A je potřeba pochválit za v podstatě za všecko, co už to malé dítě zvládne. A jestliže řeknu, ty se krásně postavil, to je úžasný. Ale koukejte děti, podívejte, jak to je, jak do učebnice. Jo. A v tu chvíli jako zejména u menších to funguje, ale ono tohle funguje u každého, i u toho dospělého. My jsme vlastně na tom koncertě, který jsme viděli, tak ty se tam naposledy zpíval s páťáky, že končí, takže... To už byli šestáci. To už byli vlastně šestáci. Takže v současné škole, na současné době na základní škole Habermanova máš kolik zpěváků? Mám dva sbory. Jeden teda na prvním stupni, kde v současné době mám 14, tuším, zpěváků. A z druhého stupně tam je jich asi 17 nebo 18. No, protože je jich takhle málo, tak teďka děláme vánoční program. Spojil jsem to víceméně dohromady. Takže repertoárově je to stejné. Ale menší děti z prvního stupně zpívají prvním hlasem a ty starší mi tam dělají teda druhé a třetí hlasy. Včera jsme měli premiéru, zpívali jsme v Syrovátce na rozsvícení vánočního stromku. A užili jste si to? Tak dá se říci, že ano. Bylo to první vystoupení, bylo venku, sněžilo pod nulou. Takže to mělo atmosféru. Mělo to atmosféru, rozsvěcení stromečku. Přišla svatá rodina, pastýři, jenom ty ovečky chyběly. Tvoje děti ze sboru i muzicírují, třeba hrají na flétny. To se učíte taky v rámci sboru, nebo to už je na nějaký jejich individuální výuce? Takhle, páťáci, respektive dneska šestáci, tak ti mě měli jako třídního od čtvrté třídy. Já s nimi jsem měl 2 hodiny hudební výchovy ještě. Takže v hodinách hudební výchovy a pochopitelně i mimo hrajeme na zobcové flétny. Takže oni byli schopni zahrát docela dost. I když zase, když vzpomenu na to, co byli schopni děti zvládnout před 10 lety, tak to je už trošku někde jinde. Necvičí doma. Necvičí doma, nejsou ochotni tomu věnovat to, co by třeba bylo potřeba. Ne všichni. Jsou ti, kteří jsou naprosto zapálení a které musím třeba brzdit, ale většinou jsou daleko, jak bych to řekl, přitažlivější věci, lákadla. Jakým způsobem pro ně vybíráš repertoár? To je vždycky dost problematické, protože mně se nelíbí hned tak něco. Ne, že bych chtěl protlačovat své písně. Tadyhle páťáci, těm jsem nacpal všechno možné svého, protože jsem věděl, že se s nima budu loučit a vím, že si na těch písničkách, dejme tomu, docela si užijí, jakože je chtějí zpívat i v 6. třídě. Ale jinak opravdu hledám hodně a trvá to, než k něčemu přijdu. A zase potom obvykle, protože jednak přihlížím k obsazení, které mám, a jednak k tomu, aby to jim prostě třeba bylo daleko bližší, nebo aby mě to bylo bližší, tak obvykle se nerozpakují do toho sáhnout a něco s tím ještě udělat. Když někdo sleduje pravidelně dětské sbory, tak někdy má pocit, že často bývá ten repertoár podobný, že některé písničky se zpívají desetiletí. Má to svoje opodstatnění, nebo je to pohodlnost těch sbormistrů? No, já bych to nenazval pohodlností, ale spíš jako patří k věci, že se zpívají tyhle tento repertoár. Jo? Já bych proti tomu nějak zvlášť neprotestoval, ale
Mně osobně by to jako vadilo, protože já rád se vydávám do trochu neprobádaných končin. Na čem se ty děti nejvíce naučí? Na jaké muzice? No, pokud by opravdu, kdyby člověk mohl, tak jako stará muzika, na tom by se asi naučili nejvíce. A jako určitě stará muzika patří, nebo měla by patřit do repertoáru každého sboru. A co je nejvíc baví? Co je nejvíc baví? Baví je rytmické veselé písničky. Ale zase, já už jsem zažil ještě, i když jsem měl opravdu sbor kantela, s kterým jsme jezdili všude možně taky, tak vždycky, když teda se loučili ty členové, tak jsme zpívali jeho písně, které jim nějak přirostly k srdci. A byl jsem překvapen, že si nakonec třeba vybrali právě tu renesanční polyfonii. A sleduješ třeba soudobou hudbu? Líbí se ti to? Sleduju velmi málo. Sleduju velmi málo a většinou jako já mám pocit, že dnešní hudba, zase bych si musel sáhnout do svědomí, jo, je dost často kalkulovaná. Jo. Že to jsou lidé, kteří se naučí skládat, kteří projdou tím standardním školením a podobně, jo, ale že je to někdy na úkor nějakého vlastního nápadu a že oni to mají vymyšlené. Že to je fakt jako vymyšlené, ale trochu mi tam schází prostě něco navíc, ta muzika. Tak dřív to fungovalo tak, že člověk, když se koupil nějakou desku, tak ji pořád poslouchal dokola a postupně v těch dalších písničkách, které se mu nejdřív nelíbily, objevovala stále nové a nové věci. Ale vlastně problém dnešní generace je, že jak je všude kolem té muziky spoustu, tak nejenže neznají celé album, ale někdy nejsou schopni ani doposlechnout jedinou písničku do konce. S tímhle se setkávám třeba na školách v přírodě, když mají, že, nějaký ten taneční večírek na závěr a oni řeknou, tuhle tu písničku, to je bezva. A zase první takty, hurá, že jo, dobrý. No a po čtvrtině, třetině písničky nadšení opadá a tam máme něco dalšího. Jo, ale že prostě nejsou ochotni dokončit tohle. Celou píseň. Já teda, protože člověk je čím dál starší, tak vždycky poučuje děti, že? Tak já vždycky říkám, každá písnička má být zpívána, každá práce má být dokončena. A měli tvoji studenti někdy tendence založit kapelu? Jistě, to já mám. Dokonce mám těch lidí, kteří nejenom, že založili kapelu, ale třeba vystudovali, protože Zuzka Karlčíková, která patřila mezi mé žákyně, když jsem nastoupil a ta byla zasažena muzikou opravdu, tak dneska je dirigentkou a myslím ve slovenské opeře tam a podobně. A co mě napadá jméno, Vláďa Ulrich hrál s kapelou, nebo hraje s kapelou, jméno už jsem teďka zapomněl. A vím, že vystupovali na Rockfestu tady v Hradeckém taky. No a další jako, no. Takže není to pochopitelně moje zásluha, jo. Protože já jsem byl na prvním stupni, tam se mohlo, dejme tomu, ty děti byly stržené, dobře, no, ale přijdou na druhý stupeň a je to všechno jinak. Takže, ale třeba takový malý kousíček jsem tam udělal. Když tedy spolupracujete se základní uměleckou školou, máte i tam informace, že dnes adepti přicházejí s menší hudební vybaveností? No tak napřed musím říct, že se s hudební školou nespolupracujeme. To bývalo. Jo, to bývalo. Dneska opravdu děti chodí, prostě některé děti chodí do hudební školy, do základní umělecké školy a víceméně jako žijeme vedle sebe. Není to, že bychom spolupracovali nebo že bychom se navzájem sdělovali nějaké zkušenosti. Jaký je tedy důvod úpadku té rozšířené hudební výchovy? Já vím, že těch důvodů je více, ale kde je podle tebe hlavně zakopaný pes? No, tam je těch příčin, že jo, spousta. První věc je ta, že když tohle začínalo, tak to bylo v 90. letech, nebo na začátku, na konci 80. kdy
To byly v podstatě, bych řekl, to byly vybrané třídy. Tam se dělal konkurs v podstatě, to se vybíralo, dělali jsme výběrové řízení, takže děti, které tam byly přijímány, tak v podstatě byly velmi inteligentní a nadané. A pochopitelně taková třída z nadaných dětí, ta dovede všecko. Tam je všecko možné. S postupem rozvoje dalších možných zájmových aktivit, tak se ty zájmy se tříští. Takže dneska děti mají obrovskou nabídku, kam jít. Dále, konkrétně třeba zase sportovní aktivity, tak začínají být velmi profesionální. Prostě směřují k tomu, aby vychovali profesionála. Ne jenom, aby se ty děti hýbaly, ale opravdu, aby měly výsledky, že liga se hraje od jara do zimy a na soutěže ty děti jezdí třeba každou sobotu, neděli. Takže není čas na nic jiného. Není čas na nic jiného. Další věc teda, to je rozvoj digitalizace, takže dneska děti raději koukají do mobilu a po případě hrají nějaké hry, než aby se věnovali nějak muzice, která vyžaduje docela značné úsilí. No a pro rodiče je také pochopitelně daleko jednodušší, než ho vozit do kroužku a podobně, tak ať si teda hraje na tom počítači. A poslední věc teda, to je věc, protože tady digitalizace je nutná, takže nám do školy přibyly hodiny informatiky. Takže už není čas na takové aktivity. A vydáš někdy zpěvník všech svých písní? No, já bych se ptal proč. Protože kdo by si to kupoval? To je jako... Navíc teda... Ano, už to na tom mého narození není nic pěkného, ale tak ještě se dejme tomu nechystám úplně uzavřít svoji kariéru, takže já, pokud něco vyjde, třeba mě ještě něco napadne a nějaký další zpěvník. My se tady budeme těšit na nové písně a já ti přeju, aby těch nových dobrých zpěváků bylo co nejvíce. Děkuji, doufám.